Podíváte za mě, už na první pohled je patrné, že olomouc patří mezi nejplacatější města u nás. No a radní teď lidově řečeno zabíjí dvě mouchy jednou ranou, aby mohli děti sáňkovat město jim kopce jednoduše postaví. Kolik jich bude a kolik celý projekt bude stát, to se zatím neví. Radnice se tak ale zároveň elegantně zbaví odpadního materiálu, který zůstane po stavbě plánovaných protipovodňových opatření. A pak už bude před úředník jen jediný úkol, zajistit dostatek sněhu. Olomouc totiž leží na jednom z nejteplejších míst u nás a se tu dá jen jen několik dní do roka.